Středověk jinak trvá. Dnes jsme s mámi zase dva. Archeolog Jiří Macháček. Dobrý den. A kunsthistorik Ivan Fulety. Dobrý večer. A tradičně pijeme výborné víno. Ale Ivane, co to je za víno? Má to podivnou barvu. Vypadá to jako jablečný mošt. No ono to je oranžová, krásná. A jde o úplně můj nejoblíbenější oranž, Tramín červený. Od Petra Marady z Mikulčic. No prosím tě, co to je to oranžové víno, jak to vzniká? Hele, to je věc, která zraje na slupkách. Je to vlastně bílý hrozen, který zraje na slupkách. A dělá se to v Gruzii, v Arménii a v severní Itálii. Tam se mu říká Ribolla. A Petr Marada je úplně člověk, který to dělá strašně krásně. Ta vína jsou 100% přírodní. A u Petra Marady je třeba, že to má fakt jako strašně dobrou chuť, taková jako brnití na tom patře. A zase nám tu dal náš vrchní someliér pan Křístek. Takže uvidíme, jak ti to bude chutnat. Na zdraví. Na zdraví, na zdraví. No, výborný, zajímavý. Řekl bych, není to jako takové to víno, že by člověk tomu propadl na první napití, ale znalec a odborník si to vychutná. No, přírodní víno. Moc dobrý. No, když máme takové vynikající, skvělé a jedinečné víno, já bych se tě rád zeptal na jeden skvělý, vynikající a jedinečný nález. A to poklad. Poklady, to je něco, co lidi si spojují právě s archeologií a s objevy a s něčím. S drakem šmakem spíš, ne? No tak to taky, no samozřejmě, ale najít poklad, to je prostě sen každého archeologa, málo kterému se to povede, protože hodně těch velkých pokladů už bylo objeveno kdysi v dávné minulosti. Jeden z těch, který byl objeven již na konci 18. století, byl velmi slavný poklad objevený v Římě na jednom z těch římských pahorků. Esquilín. A jmenuje se to Esquilínský poklad. Dalo byste to takhle do češtiny? A dneska vlastně se nachází v British Museum v Anglii. A je to úplně neuvěřitelná sbírka vlastně stříbrných předmětů. Kolik jich se našlo v tom depotu? Ale já úplně z hlavy nevím, ale hodně. Myslím, že okolo 27, 25, tak nějak. Ty máš určitě poznámky, člověče. No, tak jsem si to trošičku na tebe připravil. No. Ale tak samozřejmě tady nejde jenom o kvantitu, že tam bylo různé nádobí, různé předměty ze stříbra a tak dál, ale taky tam bylo něco naprosto mimořádného a to taková, řekl bych, schrána. Nebo... No já bych řekl dokonce truhlička. Ty truhlička? Projektinu krabičku takzvanou. No, je to 8 kilo vážící stříbrná truhlička, člověče. Ježiš, no to je teda stříbra, to je stříbra. No ale asi nejde jenom o hmotnost toho stříbra jako takovou, ale tu uměleckou a především ikonografickou cenu toho předmětu. Ikonografickou, tím myslíme, co je vlastně na ní zobrazeno. Jasně. No hele, ono to je úplně vlastně jedinečná věc, protože na první dobrou by člověk řekl nic zvláštního. Jo. Uprostřed víka je portrét muži a ženy, těm to asi patřilo, to je taková tradiční věc, ale po stranách toho víka je znázorněná nahatá Venuše, která se rodí z mušle, jak to známe od Botticelliho, úplně stejně, krásná, docela senzuální Venuše, ona je teda vytepaná, že se laskne. Pak jsou tam nějaké jako po stranách říční bohové, nebo něco takového. A pak tam je někdo, kdo tu krabičku někomu jinému dává. No a my víme, protože na té dolní straně jsou ještě jiné věci, že je to totiž manželský dar, že sekundus. A ty manžele, to jsou ty dvě postavy, které zmiňoval jsi jako na tom úplně víku. Nejdříve? No jasně, oni jsou tam dva. A my víme dokonce, jak se jmenují. Aha, a jak to víme? Protože to je napsaný. To je napsáno, že on se jmenuje sekundus, což tady do češtiny by se překládalo dobře. Druhák. A projekt a jeho milovaná žena. No a ono, teda ten nápis mimochodem je jedna z nejlepších věcí celý té krabičky, která je teda krásná. Ale ten nápis recituje zhruba toto. Sekundus a projekta žijí v Kristu. No. Prosím tě. A z jakého je to století vůbec? No právě. Je to
nejsme si úplně jistí, protože nejsme si jistí ani tím, kdo byl ten Sekundus, ani kdo byla ta projekta. Byť jedna projekta je zmiňovaná v pramenech, ale na úrovni toho řemeslného díla výjimečné kvality jsme asi určitě, řekněme, v druhé polovině 4. století, možná třetí čtvrtina. No a teď je ta věc, že jo? Představ si, že ty napíšeš jakoby na krabici, na kterou máš nahatou Venuši, že žiješ v Kristu. Chápeš to? To je jako docela... No a ještě mě teda řekni, tak ti lidé bezesporu z vyšších společenských vrstev, když si mohli dovolit takhle mimořádně cný poklad, tak v té době už byli běžně křesťané. Co no, to je za dobu? Hele, 4. století, to je doba, kdy se to mění. Jestli řekneme, že na začátku 4. století císař Konstantin legalizuje křesťanství a že v roce 381 z něho Theodosius dělá státní náboženství a o 10 let později z něho dělá jediné dovolené náboženství, tak jsme v době přesně, kdy se to mění, kdy se to láve. No, ono, podle všeho, nám to ukazuje dvě věci. Za prvé, že i křesťan chodí slušně oblečený do lázní. Že i křesťan, to je druhá věc, je normální Římana. No a pro normálního Římana je krása spojená prostě s Venuší. A žena, dobrá manželka, má být přece krásná jak ta Venuše. Tedy pro ně Venuše vlastně už není natolik pohanským bohem jako stělesněním krásy. A teď najednou ty máš vedle sebe krásu Venuši, čistě pohanskou, ale to vůbec nezabraňuje tomu, aby Sekundus a Projekta byli křesťani. Zároveň to lehko ještě jinou věc. A to je, že římská minimálně elita 4. století je prostě tolerantní. A je otevřená tomu, aby jakoby úplně nevyloučila tu ostatní římskou kulturu. Jo, na to máme jeden strašenský příklad. Je to chronograf z roku 354. To znamená svátky, které v Římě oslavuje jeden křesťanský konzul. A on, protože je konzul, tak chodí prostě na všechny důležité slavnosti a míchá ty křesťanské ty pohanské úplně bez problému. Protože považuje svoji povinnost, jakožto oficiálního zaměstnance státu, účastnit se toho i toho nehledě na svoji osobní víru. Jinými slovy, oni prostě byli asi dost tolerantní. A kdy vlastně ta tolerance, především tedy ze strany křesťanů a církve, vlastně se ztratila z té společnosti? To je strašně zajímavá otázka, Jirko. Teda, že tam ta tolerance vůči církvi nic moc nebyla ještě v roce 303, to víme, že jo. Diokleciána, pronásledování křesťanů, stínání hlav, mučení a tak. Ale pak fakt za toho Konstantina teda zavládá křesťanský mír a ona ta věc je taková, že já mám pocit, že až na úplné výjimky. V pozdní antice křesťanství bylo relativně tolerantní. Máme pár výjimek, třeba tu strašně známou z roku 415, kdy skupina šílených, já dodávám asi ožralých mnichů, znásilnila a zabila jednu z nejgeniálnějších ženských myslí dějin, Hypáci Alexandrijskou, filozofku, prostě ženskou jako blázen. No a tam to bylo teda hodně netolerantní. Ale jinak mám pocit, že křesťanství se stane netolerantní až vlastně v průběhu konverze nebo křesťanizace severu. To znamená v raném středověku, někdy v 9. století a tam už to bude prostě buď křesťan nebo hlava dolů. Ale podle dokumentů, tak které máme... To už bylo při christianizaci Sasů, že? Tam no se změnilo. Tam už to bylo špatný taky. No. Prostě ten sever je celý špatný. Ale jakoby opravdu mám pocit, že od 4. a 6. století, když se christianizuje Středomoří, tak se spíš geniálně přesvědčuje, než aby se to šlo násilnou cestou. To neznamená, že násilí není, ale těch dokumentů o násilí je jako úplný zlomek oproti těm Sasům, nebo nedej bože, Norům a tak podobně. Že? Takže ta skříňka vlastně svým způsobem dokumentuje v tom uměleckém díle jakési, jakousi synkrezi propojení toho křesťanského a toho staršího ještě pohanského náboženství a životního stylu a představ. Je to tak? Hele, já bych asi neřekl propojení v tom synkretistickém slova smyslu, protože to by znamenalo, že jako se pojí ty náboženství a stává se z nich jedno. A to ne. Oni byli 100% křesťani. Ale byli to křesťani římské kultury a byli tolerantní. To znamená, že pro ně prostě jejich osobní víra byla jedna věc a římská kultura druhá a ty mohli koexistovat v jednom domě.
A to vlastně pro nás není tak překvapivý, že my jsme sice v postkřesťanském světě, ale dovedl by si představit, že u tebe doba by mohla viset třeba nějaká malba Matky Boží z 18. století. Nebo z 19. A to by to nevadilo. Nemusel bych si mě uctívat jako obraz, ale prostě je to součást moravské kultury. Takže v tomhle smyslu je to prostě kultura a náboženství, které se prolínají, ale nejsou tak hermeticky oddělení. Ta myšlenka je, jakoby, že když jsem teda s členem jedné skupiny náboženský, tak nesnáším nic jiného, je vlastně strašně moderní. To, jak to popisuješ, mně připadá, že vlastně ta společnost té pozdní antiky jako byla velmi moderní ve jistých ohledech, to znamená, ta tolerance, to, po čem i my dnes voláme, mohla být jakousi principiální součástí té společnosti tehda. Já bych to nechtěl úplně idealizovat. A samozřejmě musím si přiznat, že pro člověka, který si věnuje pozdní antice celý život, je těžký ji neidealizovat. Ale podle dat, který máme k dispozici, tak bych řekl, že těch jakoby tvrdších talebánů byla menšina. A většina té římské populace byla z podstaty jako nějakým způsobem intelektuálně otevřená. Možná tolerantní, moc silný slovo, ale intelektuálně otevřená je na kosti, ano. No, mě ještě, když jako tam se zamýšlíme nad jaksi tím propojením pozdní antiky a dnešní společnosti, tak mě právě zaujalo to vyobrazení těch dvou manželů, že? Kteří jaksi tvoří ten centrální motiv té celé skřínky. A tam je zvláštní, že ta žena drží v ruce jakýsi svitek. A někde jsem četl, že by to vlastně mohla být jakási smlouva, něco jako předmanželská smlouva. Je to vlastně vůbec možné v té době? No, ona jako předmanželská smlouva asi úplně ne. V tom smyslu, jaký máme dneska. Protože dneska je předmanželská smlouva přece text, který určuje, co se stane s majetkem manželů, pakliže se rozvedou. A jestliže římské právo rozvod určitě povoluje, tak není třeba to hlídat nějak před manželskou smlouvou, protože víme, že v případě rozvodu se věno vrací zpátky. Takže tam je to jasně daný. Ale co se naopak podepisuje, je zásnubní smlouva, v které se dává dohromady, co všechno dostane ženich, když si vezme tu nevěstu jako věno. A od konce 4. století je tam taky psáno, že pakliže ta žena se stane vdovou, tak ten majetek jí zůstává. Takže to není předmanželská smlouva, ale je to smlouva zásnubní, velmi pravděpodobně, která určuje, kolik majetku z projektu šlo a vzhledem k tomu, co dostala za dárky, tak to nebylo pár korun. A zároveň to nějakým způsobem by mohl být pas pro projektinu eventuální svobodu, kdyby býval byl umřel první sekundus. Ale jestliže je pravdivá ta jediná hypotéza, kterou máme, konkrétního propojení projekty s konkrétní ženou, tak podle všeho projekta zemřela po 2 letech manželství. To znamená, že žádnou vdovou nikdy nebyla. No jo, to je smutné, ale každopádně to, že ona vlastně drží ten svitek v ruce, to znamená, že ta žena byla spojena s jakýmsi právem, právním statutem, že něco na rozdíl od toho muže drží opravdu ve svých rukou, že to postavení ženy v té společnosti té doby nebylo jakési zcela úplně podřadné a podřízené, jak bychom si možná mohli představovat, ale že ty ženy hrály prostě opravdu v té společnosti významnou roli. To je úplně jako skvělá otázka, protože vlastně Peter Brown, což je jeden z největších historiků pozdní antiky, mluví vyloženě o sexuální revoluci. A mluví o obrovské emancipaci ženy v poslední čtvrtině 4. století a na počátku století 5. A on to pojí tedy jako s několika věcma. Za prvé, křesťanství se stává dominantním náboženstvím. A náboženství, které jako oficiálně hlásá, že už není pán a otrok, ale všichni jsme děti boží, tak v té první fázi bude těžko prosazovat, jak bych to tak řekl, tvrdou mačistickou nadvládu, že jo? Ale ono to má ještě pár nuancí. Ta první je, jak jsem říkal před chvilkou, tak Ambrož prosadí u císaře to, aby si ženy, které se zasvětí Bohu, mohly nechat svůj majetek. Tedy věno, pak když jsou neprovdané, a pak když jsou vdovy, všechno. Mm-hmm.
No a to samozřejmě najednou úplně mění jakoby situaci, protože to znamená, že když si žena římského milionáře, tak po jeho smrti se stáváš vládkyní obrovského majetku a to přesně se v té poslední čtvrtině století děje. To znamená, že najednou bude mít ženský, který budou mít obrovský prostředky a mimochodem se z nich stanou velmi plodné sponzorky křesťanského světa. Každý velký myslitel bude mít svoji sponzorku ženu. No a pak je samozřejmě ta druhá část, která je taky zajímavá a to úplně Peter Bell říká opravdová sexuální revoluce. A to je fakt, že díky těmto právním změnám se ženám vyplatí zasvětit. A pak, když se ta žena zasvětí, tak nebude matkou. To znamená, že velmi pravděpodobně se dožije vysokého věku, protože víme, že ta mortalita žen, ta úmrtnost žen při porodu byla obrovská. No a když ty seš pana zasvěcená, no tak nebudeš rodit a máš mnohem větší šanci se vzdělávat a nezemřít. A mimochodem, podle Petra Browna, vlastně být panou je úplně jedinečná možnost, kterou římská společnost nedávala. A tím pádem zní to úplně pro nás jako nepředstavitelně, ale panenství rovná se sexuální revoluce. Ale to se snad asi netýkalo tohoto manželského páru, o kterém se bavíme, nyní, který je vyobrazen právě tedy na té schránce z toho námi diskutovaného pokladu, ale je tam tedy zajímavé, že jedna z těch scén taky, která je zde zachovaná, je pohled do těch lázní, že? To vypadá jako by takový pohled do toho privátního života těchto manželů, kdy tam ta schránka figuruje asi jako jeden z objektů v těch lázních. Jak bys tuhle tu scénu interpretoval? No ono je to vlastně strašně jakoby jednoduchý. Ta skříňka opravdu byla taková jako přenosná beauty case, do které si projekta dala olejčky, ručník a řekla dvou otrokům, chlapi, vemte to, protože teda těch 8 kilo to nebylo úplně lehký, že jo. A šla do lázní. A teď ta otázka je, Jirko, jestli to byl úplně soukromý pohled do lázní. Jestli to znamená, Sekundus a projekta byli tak bohatí, aby měli vlastní lázně, a nebo jestli šlo těch veřejných lázní. A pak by to byl spíš pohled do římské každodenní hygieny. Ale řekl bych, že to je trochu vedlejší. To, co je nás zajímá, je, že tam fakt vidíš úplně do soukromého prostoru a do toho, jak se Římané hezky umývali v krásných lázních a jak otroci doprovázeli jejich paní, aby se zkrášlovala pro svého milovaného manžela. No a navíc je to vlastně z mého hlediska fascinující, protože my máme jakýsi objekt, jakýsi artefakt, tu schránku a přímo na tom objektu je vyobrazeno, jak se s tím artefaktem zachází. Že? Hele, to je neuvěřitelné propojení jako toho materiálního světa a přímo to určení té jeho funkcionality v té živé kultuře. Je to tak, ono je to vlastně jakoby obrázek na druhou. To, co jsem, znázorňuje to, co je na mě a to, co je na mě, znázorňuje to, co jsem. Takže jakoby úplně fascinující věc a teda jakoby řemeslně nádherně provedena. Jo, tepané stříbro, takovéhle kvality, to není jen tak. No a možná opravdu známení nebo spíš vzpomínka na Řím, takový, jaký už nikdy nebude. A takový, jaký i mohl být, to znamená Řím, mezikulturní a zároveň nějakým jsem otevřený jinakosti. To je pravda, je to strašně zajímavé, ale teď mě napadlo, že my jsme se strašně věnovali té dámě a skoro nic jsme neřekli o tom pánovi, o tom Sekundovi. On má taky svůj atribut, on má sponu, kterým je sepnut jeho šat. Je to typická, my tomu říkáme cibulovitá spona. A to je taky nějaký atribut. Podle všeho to byl voják. Nebo někdo, kdo byl jako tak vysoko v aristokracii, že se mohl jako voják chovat. A nebo nějaký vysoký úředník se taky říká. A nebo taky vysoký úředník, to je další možnost. No celá ta kompozice toho oblečení vlastně připomíná něco mezi vojákem a vysokým úředníkem. Když jsme se bavili o San Vitale v tom jednom z prvních našich podcastů, tak velmi podobné oblečení mají vojáci, kteří stojí po stranách císaře Justiniana. Takže ano, víme, jaká byla funkce, víme, jak se jmenoval, ale vlastně nic jiného o něm nevíme a to je prostě to tajemství dějin. No takže já si myslím, že tito dva lidé, Projekt a Sekundus, po sebe zanechali jenom v úvozovkách, jenom tento poklad, který nyní můžou zkoumat
archeologové, kunzistorici a přemýšlet o něm u dobrého vína. Je na zdraví. Na zdraví.